Servus a vítejte. 12 za náma, 2 schází. Pojďme ulovit nějaký ptáky. Doc McCoy sedí v soukromém pokoji v místním salonu. Rozebral svůj buntline, zkoumá a čistí každou jeho část. Na tváři má zlověstný úsměv uspokojení. McCoy sáhne do tašky pro naoliodovanou látku. Rukama se otře o něco, co by tam nemělo být. Dopis. Jak jinak, že jo? Pomalu ho zvedne, prohlíží si ho z každé strany a pak ho otevře skalpelem. Je tu nová smlouva. Podrobnosti jsou uvedeny v deobálce. Moji klienti neočekávají nic jiného než kvalitu, pane McCoy. Zaujměte je a já budu považovat část vašich dluhů za splacenou. McCoy si dopis pozorně přečte a pak ho spálí nad nedalekou svíčkou. Zatímco hoří rychlými a dobře nacvičenými pohyby, složí revolver. Je venku ze dveří dřív, než popel vychladne. Okidoki, takže to vypadá, že budeme muset, nebo že budeme mít Doca McCoye jako hlavního hrdinu, možná jako jedinýho hrdinu, což nevím, jestli je dobrý nebo špatný. Exclusive party, a lavish mansion. What better place to spend the evening? Welcome back to Casa de Vit. The band is still playing. You ready for a dance? Okay. Tonight you will eliminate 5 specific targets. Okay. Fine. Jenom 5 cílů. Střecha, sniper. Mr. McCoy is waiting on the roof, ready to deliver the deadly shots from his bunt line. My clients have provided him plenty of ammunition. There's only one catch. His weapon can only fire while he's on the roof or upper floor of the building. Oh, kruci. Ty vole, to si... Miss O'Hara and Mr. Hector will be your legs on the ground. They have no weapons, but can move freely among the compound. Use them to give Mr. McCoy a clean shot and distract any witnesses. If anyone raises the alarm, my clients will be most displeased. Do prdele, co to kurva je za píčovinu, vole! No nic, počkat, takže takhle. Uložíme, abych teda nemusel tady poslouchat, vole, to, jo, počkat. Super, moment. To znamená... Počkej, takže... 200! Ty kráso! No nic, takže... Steady hands. What the fuck? Takhle to nepůjde, že ne? Nesmíš vyvolat poplach do píči. A jak to mám asi kur... Hej, to si děláte prdel, ty vole. To si děláte, ty piť. Hej, to... Jak to mám kurva udělat, vole? Abych nevyvolal poplach, ty vole. Smell trouble. Počkat, moment. Za prvý, tady. Takže, jeden cíl, druhý cíl je tady. Tak. No need to cause trouble just yet. Můžeš si s ní pokecat? Ne. Child's play. Počkat, to znamená... Shall we continue? Ty vole, odsuď. Já to tam netrefím, ne? The hell? Who do we have here? Vždyť se řekl, že se můžou volně pohybovat, ty vole! Vy jste čuráci, vole. Do prdele, vole, vy jste kre... No tak to mě poser, ty vole. I got a feeling about this. Tak, OK. My specialty. Kurva, pojď blíž, vole. Oh, I won't miss. Hele, co když sejmu tohle? Pic ho. One less to worry about. Oh, there's a sharpshooter. Do prdele. How does this keep happening? Ty vole, tak tohle, no tak to mě poser, vole. Tak to mě poser. Počkat, hele. Kde je Johnny?
Jo, počkat. Let's do this. Já můžu sem. Ne, moment, hele, Johnny. Call for a doctor? We'll tak. To je fuk. Oh, I won't miss. Never saw it coming. Okay. My specialty. Dobrá, koho bych vzal dalšího? Ty vole, já to potřebuji nějak jako postupně polehoučku. Tohle bych mohl vzít. I got the tools for the job. Steady hands. Hey, shit, doprčic, vole. Taky ne? OK, tak tady budu snad načítat asi milionkrát, vole, ale to nevadí. No objections, steady hands. Doprčic, no, nevadí. Tak, když vezmu tohle. Bullseye. There's a sharpshooter. Doprdele. Why does this keep happening? They're getting away. Já to prcám. Já to nedám, ty vole. Doprčic, vole, to je vymrdaná mise zas, ty vole, jak mám... Oh, I won't miss. Bullseye. Dobrý. Tak. My specialty. Nope. Fuck. Never steady hands. Doprčit. Dobrý. My specialty. Ty vole, vydržíš host, vole, kámo. That was the last shot. Super. Not really. From this moment, our hearts are our own about this. No, ty vole, jako 200 si myslím, že jich tam, i když ty vole, ten pošup, vole, tom kabátku. This'll do nicely. Já nevím, jestli to mám ukládat nebo ne, ty vole. Mám, dobrý. I smell trouble. Doprčit, ty vole, počkej. Fuck. The path is blocked. Steady, I refuse. He's dead. Don't like no it. Tak. I'm heading inside. Já to mrdám, ty vole. Ty kráso. We'll see. This'll do nicely. Nope, nothing. Jo, tady. Takže. My specialty. Šup. Oh, I won't miss. I'm not ready yet. Okay. Huh? Co tady, ty vole? Net steady hands. Dobrý. Zkusíme. Oh, I won't miss. I need a bit longer. Doprčic, ty vole, ne. Ale ono by to šlo. Hele, já potřebuji nějakým způsobem se dostat na kobylku tady tomu, abych je začal střílet tak, aby to prostě neviděl nikdo jiný. To znamená, když to vezmu semhle, steady hand. Vezmu tohle. Oh, I won't miss. A... I need a bit longer. Do prdele, vole. Tak to nepůjde. Tak toho musím vzít trošku jinak, vole. Takže počkat. Že to naložil, protože i když ono je to jedno asi, že jo. Takže. My specialty. Doprčic, pojď víš. Oh, I won't. Beg your pardon. Ty kreténe. Steady hands. Tak, super. Že on to uvidí. Ty vole! Počkat. Let's keep moving. Oh, I won't miss. Tak, super. Akorát, že on tam uvidí. Nothing. Well, all right. Tak. My specialty. Bullseye. Steady hands. Ne. Fuck. My specialty. Tak. Okay. Fresh out of bullets. Tak. Please think of us. Forget them. Hele, zkusíme, jo, zkusíme. Tady ten by to nemusel vidět. This'll do nicely.
Ale jestli to mám ukládat, to znamená, tady to je červený, tak počkej. Oh, I won't miss. Do pračic, ne. Okay, steady hands. Tak, super. My specialty. Dobrý. Oh, I won't miss. Ale tady toho teda nemůžu. Super. Ne, spadni, dobrý. Tak, super. Nevím. Já nevím, jestli tady ty vyvolají poplach. Hele, já to zkusím, já to přece jenom zkusím uložit. No, 95, tak, tady toho, tady, tady, tyhle, tady ty nevím, vole, vůbec jak. Tyhle, tohle bude taky průser, vole. Tohle bude velký průser. Oh, I won't miss. Ne. Kurva drát. Takže musíme to udělat trošku jinak. Careful. That's a sniper. Better make it careful. To prdele, vole, kurva. Moment. Já potřebuji počkat. Tady to je. Jak? A teď, počkat, já se potřebuji dostat teda semhle. I like when I'm here. Okay. Tak, zatím je krytá, tady toho, počkat, já nemůžu skopnout, počkat, tady toho, jo, ten může pískat, ale, do prčic, aha, tak počkat, shall we continue my specialty? Ne. Ty vole, hej, tak to prčit. Dobrý, moment, kámo, počkej. Takže. Možná tady, jenže tady je zas jeden, tady jeden. Tak počkat, když sejmu. Steady hands. Prčit, počkat, ne, pojď sem, kámo. Oh, I won't miss. Tak, takhle. Do prdele. No, tak nic. Vole, tak tohle je v prdeli. Tohle je hodně v prdeli, vole. Tady to je v cajku. Tyhle, tady vůbec nevím, jak to zvládnu. Tady toho bych mohl sejmout. My specialty. Do prčic. Tak to moment, vole. Pojď blíž, kámo. Hele, vystřílíme, nebo takhle. Střelím, koho půjde. Oh, I won't miss. Koho půjde střelit, toho bych střelil. Tak, one left. Super. Make it count. Just what I had in mind. Tak. There we go. Tady. Tenhle ten, no, úplně nevím. Jak tady chodí, nechodí. Steady hands. Dobrý, tak to necháme bejt. Tady tohodle bych. My specialty. Takže tady je zase jeden druhý, takže tady nic. Tady toho bych. Tady ty tři. Ty vole. Tak to je v prdeli. Steady hands. Super. Jak to, že nemůžu, kurva? Co tam překáží? Let's keep moving. Pojď blíž, ne, ty blbečku. You sure the... Steady hands. Dobrý. My specialty. Tady úplně nevím, jestli to půjde. Where is he? Ale jo, zkusím. Bullseye. Careful, there's a sniper around. Ne. To prčic, vole, ne, nepůjde to. Takže takhle, ale ty dva bych mohl sejmout. A tady, hele, já bych mohl sejmout. Jeden. Dobr, to je kokot! Píčo, on tam stojí, ty vole, takhle blbě, vole.
Don't worry, I've seen it before. Okay then. Oh, I won't miss. Dobrý, vypadni. Tak, takhle. My specialty. Shit, ty vole, do prdele, kurva. Oh, I won't miss. Tak, spadni, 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 spadni. Okay then. Okay. Steady hands. Super. Tohodle. Less to worry about. Tohodle bych mohl. Jenže to je, ty vole, dost na hovno. Ten jestli mám ukládat nebo ne, ty vole. Počkat, já si vezmu. I smell trouble. Christ. Je to další. Tak, máme plno nebo nemáme plno? Dobrý. Hej, doprčic, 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 ty vole, počkej, počkej, počkej. Never saw it coming. Okay. Okay. Steady hands. Zkusíme takhle. Tak, dělej, padni, vole, už. Tak, super. Let's keep moving. Dobrý, tak nějak jako postupně. I'll take that, thank you. Postupně, ty vole, tohle tam se nedostanu asi, ty vole. Ale tady to vypadá... Tady to vypadá... Pěkný hovno, vole. Tak, počkat, počkat. Takže já to asi uložím. Takže proč ne? Tak. Tady... Tady... Tady bych mohl, no, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Takže. Ty vole, dalších 200, ty kráso. Tak to je paráda. Tak, jeden, druhá, třetí. Do pytle, vole. Tak, oh, počkat. Jedna. Bullseye. Do prdele. Steady hand. I need a bit longer. Druhá. Never saw it come. Do prdele. My special. All in good. I don't like it. Krucifix, ty vole. Dobrý, ale tam toho nahoře bych mohl sejmout. To je v cajku. To je v cajku. Ty vole, tady bude těch, ty vole. Tady to bude nářez, vole. Tady jsou ty civilisti. Takže. Ale jdeme, jdeme střílet. Jak nemůžu. Srně, ty vole. Steady hands. Tak, okay. Never saw it coming. My specialty. I'm not ready yet. Dobrý. Tady oh, toho, ty vole. Hey, toho můžu taky. Vole, dobrý. Steady hands. All in. Come on. I'm down. Kurva. My specialty. I need a bit longer. Kurva. Beg your pardon. Tak. Dělej, vem to, ty vole. Vem to, ty vole. There we go. No objections here. Oh, I won't miss. Dopr! You fucker! Ne. Já se poseru, ty vole. Ale to by šlo, ty vole, takovýmhle způsobem, nebo tímhle způsobem. Tady bych to mohl dát. Takže kolik jich mám? Pět. Počkat, zkusíme, ne, já když ho sejmu to, hele, tohle nevím, jako, jak je možný, že jsem trefil tohle, když je takhle, ale tak jako, proč ne, vole, možná dokáže zakroutit ránu střely. Steady hands. Tak, OK. Tohle. My specialty. Hey, what? I'm not ready yet. Oh, I won't miss. Tak. Steady hands. Dobrý. To je přesně ono, vole. Ty vole, já musím... Do hajzlu. Tak co když nejdřív sejmu tohohle, vole? Nebo tam toho. Počkat, zkusíme. This'll do nicely. I'm afraid I'm at the limit. Tak, počkat, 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 počkat. Takže. Steady hands. Takhle, ne. My thoughts exactly. Oh, I won't tak. Doprčic, ty vole, to fakt je... Hele, takže, doprčic, ty vole, stůj!
It's my specialty. Never saw do prdele. Ježíš Maria, tu je v prdeli. My thoughts exactly. Tak. Počkat, já bych možná mohl zkusit tohohle toho. Steady hands. Stávej, blbečku. Now I'm fucked. Ne, to není dobrý, to není dobrý. On tam totiž to prčic, ty vole, tak na píču, vole, debil, vole. My thoughts exactly. On tam tak na hovno, vole, že oh, ten I won't miss. Poplach spustí okamžitě. Zkusit takhle, vole. My specialty. Okay. I need a bit longer. Okay. Tak. I'm not ready yet. Okay. Never nevadí. Saw coming. This'll no, do nicely. Prčic. It'll cost you. My specialty. Beg your pardon. I object. Ty vole! Oh, I won't miss. Ne, one ne, last ne. Word. My specialty. Dobrý, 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 dobrý. Tohle bych mohl sejmout. Steady aim. All in good time. Prčic. I'm not ready tak. Yet. Never no, saw it coming. My specialty. Tak. I'm super. Down to one. Jeden je dole. What's that? Ty vole, nesrte mě, kurva. Oh, I won't miss. Já nevím, jestli tady ty dva ty vole budou, nebo nebudou, vole, do prčic. Tak bych to možná zkusil uložit. Já bych to možná zkusil uložit, protože... Tady to. Hele, já to zkusím uložit. Straight through hell. There we go. Tak, já to zkusím uložit. Máme kolik zabito? Nevím, je mi to jedno. Budem řešit až potom. Tak, hele, zkusíme to uložit. Případně, kdyby něco se posralo, tak můžem... My specialty. OK, takže... Tohodle bych potřeboval. Jenže to prčic, vole. Do prdele, vole, to je fajzlu. Kurva drát. Tak jo, myslím, že jsem ty vole došel. Ale blbost. Myslím, že jsem došel ty vole, počkat, tady ty dva bych mohl. Tady ten to vidí. Everything ready? Tady ten ho vidí. A do prdele, vole. Tady to je taky ty vole na hovno, vole. Tady je spoustu civilistů, kurva. Ah, ty píčo, vole, já nevím, jak je vůbec od toho, vole. Steady hand. Beg your pardon. Co tam je, ty vole, za pluser? We'll see. My specialty. Tady, do prčic. Ach jo, tady bych mohl, nemohl, ty vole, tak já potřebuju počkat, já bych se mohl dostat... Já bych se mohl dostat... Jak se dostanu se? Nedostanu. Tak. Já si myslím, že to je... Jop, to je přesně na píču. Jak jsem si myslel, jak jsem předpokládal. Tak, co tady? Tady ty dva, vole? To je prostě prdeli. My tady to, ty vole. Tady nebo tady. Co bych tady udělal? Tady jako u tohohle toho asi devit. Hej, ten měl být mrtvej! Ale nic, tak toho sejmu, tohle sejmu. Já jsem tady, ty vole, to je v prdeli, vole.
Myslím, že dál se nedostanu, kurva. My thoughts exactly. Počkat, takže, moment. Ne, počkej, pojď v klídku. Tady toho, jenže když ho sejmu, tak je to tyhle. To je přesně ono, vole. Tady už žádný nejsou, vole. Tady jsou pak jenom tyhle ty. Když sejmu tohodle, tak to vidí tenhle. Když sejmu tohodle... Steady hands. Do prčic, vole. I got a feeling about this. Takhle. Já si myslím, že tady je to v pytli, vole. What? To říkám, vole, to říkám, ty vole, to nemá smysl, ty vole. Tak, počkat, tak jsem na tom. 5 z 5, dobrý. Tady máme ještě teda 193. Tak, počkat, co kdyby šel? Tady něco, vole. Tady toho, tady to, ne, to, ty vole, to je na hovno. To je dost na hovno. Tak počkat, já potřebuju tyhle ty do prdele, vole. No nic. Já, mně stačí ty vole sejmout, tohle, jak to, počkat, ale zkusím, moment. Když se dostanu semhle. Já potřebuji tady ty sejmout. Počkat, moment. Steady hands. Když sejmu tohle, tak to uvidí, vole. My specialty. To vidí tady ten pošel. Prdele! Ty vole, to je v hajzlu. To je v hajzlu! We'll see. Počkat. Když půjdu... Semhle. Ne. Semhle potřebuju. Potřebuju sejmout tady toho. Počkat, jak to vidíš ty? Steady hands. Ten tam bude stát jako pořád. To vidí tenhle, jo. Ten se dívá na druhou stranu. Počkat, co? Ale tenhle to vidí. Tenhle vidí zase jeho, vole. Moment. Call for a doctor? Ten by ho viděl, vole. Takže je to jedno. Kde seš, Johnny? Time to go. Jo, tady seš. No rush, amigo. Making a move. Okay. Kudy půjdeš? Ty půjdeš tady nahoru. Okay. Hey, I got you now, bitch. Hey, who the fuck are you? Chápu. Respektive ne, nechápu. Vůbec nevím, co mám dělat, ty vole. Respektive jak to udělat, vole. Nebo kde mám ty, kde mám nějaký možný ty, možný... Someone call for a doctor. Tak. My specialty. Tak, OK. Tak, počkejme s tímhle. Můžu tam nebo nemůžu? Dobrý, můžem. OK. Nope, nothing. Vypadá, že jo. Hey. Počkat. I like it. What? Understood. What are you doing? Hej, teď tady můžu být, jak to, že tam není ten? I see. Aha, super. Making a move. Ten na hovno, vole, já se nedostanu nikam, ty píčo, vole, tak to tě ty prdele, ty vole, takovouhle vypíčenou misi, ty vole. OK, jednoho teda máme, super, ty vole, tak, co tady? Tady jsou dva.
Jedna druhá. Tady toho. Počkat. Yes, relax. Ano, ho vidí. We don't want to be late. Zas potřebuji tohle. We got plenty of time. Calm down. Tak, moment. Když vezmu. Not worth my time. Oh, I won't sniper. All in good time. They're here. Let's spread out. A k čemu mi to bude, vole, to mi bude úplně hovnu, když tady ty jako, jo, dobrý, tak já spíš abych měl co nejmíň těch, ty vole. We'll see. Co nejmíň, tady ty si myslím, že jsou taky, ty vole, jako, hlídanej. Bullseye. Super. Let's keep moving. Okay, super, super. Tak jo, no, tak to uložíme. Máme další role. My specialty. Steady hands. Já si myslím, že ne, ale tak jako dalšího jsem objevil, který není vidět, takže dobrý. Tak, počkat, ale já bych potřeboval se zbavit. Okay, then. No, zbavit, vole. Tady toho. Počkat. My specialty. How's it going? Let's keep moving. Oh, I won't miss. Sejmu tohle a tohle potom, ty vole. One less to steady hands. Takže tady je, ty vole, průšvih, že uvidí ta ženská, vole. Something. Tak, super. Do prčic. Já mám dvě jenom, no tak to mě poser, vole. Do pr... Ale to by šlo. Tyhle ty tři by šly, vole. Já si teda vezmu... Tady další. A zkusíme tyhle ty tady vymítit. I když, ty vole, nevím jak... Hele, takže... Oh, I won't miss. Jedna. My specialty. Já zkusím sejmout tady, jenže... je dost na hovno. I refuse. That one's... Ty vole, já se blbě stál do prdě, já se poseru! Si nemůžeš, ty vole, okay, then. Opatřit pravou mandragoru! Máš jich pět, dobrý. Yep, cards later. My specialty. Dobrý, já bych ho mohl sejmout jako co nejdřív. Tak. To víš, ty vole, takhle si sedíš, přemýšlíš, ty vole, o nesmrtelnosti chrousta a najednou je po tobě. What? Nevím, jestli uvidí tato. Do prdele, to je přesně to, co jsem nechtěl, ty vole. To prčic. Já to sedu, ty vole. Tak tohle bude tak na 40krát, vole. Straight through hell. To bude tak na 40krát. Moment, já to uložím. Zkusíme to teda tady, jo? Any trouble? Ne, žádný trouble. Dobrý, tak, radši vypadni, super. Tak, a jdeme teda zkusit. Jdem to zkusit takhle. Oh, I won't miss. Tak. Tenhle až půjde, ne, toho nemůžu, takhle ho nemůžu vzít. To vidí tady ten pošuk, vole. Bych potřeboval co nejdál. That's a bad idea. Dobrý. A teď, ty vole, potřebuju tohodle, ty vole. Kurva, pojď.
Steady hands. Já nevím, jestli to... Sorry, kámo. That was the last shot. Tak. That's strange. Sweet lord. Ty vole, to mě poser. Já to mrdám. Ta ženská Oh, I won't miss. Okay. Tak jo, tak jinak, vole. Tak jinak. Tohle potřebuji někde až tady u toho sudíku. Počkat, tady. Ne, moment, to zjistíme, nebo zkusíme až potom. Zkusíme to až potom. Co se s ním stalo? Uklou z koupelně, vole, kámo. Do prdele, ty vole, tak když ho vezmu potom tam, tak to ují zas tam ten pošuk vyjebanej. Do prdele. Hey. Steady hands. They're picking us off. All in good. We got troublemakers here. Let's find them. Just mě zajímá nějaký vyprcaný alarm, vole, do ty píčo, to je v prdeli, ty vole, to je výzva, vole, zas, ale dobrý, ty vole. My specialty. One, oh, I won't miss. Dobrý. Prčic, vole, já tam nechci to oko. Yeah, I'm ready. Someone call for a duck, steady hands. Ty vole, to je v prdeli, počkat, zkusíme tohle. Ne. Never saw it coming. Kurva. My specialty. Tak nic, no. Tak, tady. Think of us. Forget to jsem posral, to jsem posral. From this moment our hearts are our own. No tak, dělej. Hey now. Found a body. Ty seš kokot, vole. My specialty. Teď tam nebudu mít to, jo, vole. It saved me dozens of times. Zase posral, vole, do prčic. Steady hands. Já jsem tam, ty vlastně zase zmáčkl něco. Wait a second. Tohle. My specialty. A teď, jenže ty vole, nevím, jestli tady to vůbec vyjde, ty vole. Is that? Oh, I won't miss. Fucker! Fuck! Steady hands. Jenže vám uvidí, ty vole, tady toho zas. That was the last shot. There we go. To říkám, ty vole, to pak nemá smysl, ty vole, do píči tady, ty vole. Do prdele, proč tam nemám, ty vole, tu, to, vole. No objections here. Oh, I won't miss. Primed and ready. I got a few tricks in here. Let's punch it. Ale. Ready when you are, darling. It saved me dozens of times. On my way. Tak, počkat. Them, Dolores, from this moment, our hearts are up. Tady. We'll see. My specialty. Who is that? Shit, sniper! Počkat, ne, blbost. Do píči, co jsem zase provedl, ty vole, moment. Nastavení. Možnosti, ovládání, tady. A... S... Dovednost, jasný, mod. Shift, Cooper, to nic, vybrat vše, změna postavy, taktický mod, tyhle backspace. Co tohle, co? Ty vole, jak jsem to tohle zrušil, kurva. Dobrý, tak nic, ale, takže já bych mohl, počkej, stůj. Stůj, tady mám někoho. Ne. My thoughts exactly. Tak, zkusíme teda blíž. Respektive. Just what I had in mind. Tak, OK. Takže. My specialty. Doprčic. Hej, proč to tam nemám, ty vole? Understood.
Oh, I won't miss. One super. Less to worry about. Super, tady toho, jak to vidí, tady ten by mohl taky jít dolů. Počkat, počkat, ne, tady jde ale tenhle už zpátky. To znamená, hele, raz, dva. Do prdce, já se poseru, kurva, fix! Dobrý, takže tady na ty seru. Ne, pojď prostě sem. Zkrátka pojď sem. Jeden, druhej. Takže tady jeden. Tyva, tady ty dva nevím vůbec. Tady tu. Tady to, tady toho bych. Jenže to zase uvidí tyhle ty vole. Já nevím. Hele, já budu muset. Hele, v tuhle chvíli. V tuhle chvíli zkrátka jenom sejmu. Hele, nevím. Moment, moment, moment. Zkusíme to, i když vole, to je asi jedno. Počkat. My special. Any of you bleeding? Oh, I won't miss. Co to? Co jsem to udělal? OK. No nic, ale vezmem toho. I smell trouble. Vem ho. Oh, I won't miss. Tak, super. Tady toho bych mohl vzít. Ne, hele, já to uložím. Já to uložím. Tady toho, počkat, počkat, tady. Moment, tak, takhle. Kurva. My specialty. Do prd. Ty vole. Já to seru. Mám to uložený, takže. Hej, ale prčic, proč je to? Ne, to není ono. To určitě zmáčkli něco, ty vole, co jsem neměl. Počkej, ne, jdi do hajzlu. Kurva. No nic, tak jdem na to. Takže, že to zase vidí tady ten pošuk, vole. A když vezmu... Do prdele! Hej, to je tak na piču. To vidí ten, vole, tak to nemá smysl. Hej, ale co jsem provedl, ty vole? Nevadí. Ale jdi do háje. Takže počkat, já bych si vzal. Nebo zkusil tohle. Jenže... To nemusel vidět, ty vole. Ten by to nemusel vidět. Což je super. Ty vole, tohle taky na hovno, vole, ale doprčit. Že to uvidí zase tenhle ten pošuk, ty vole. Kurva, já potřebuji teda sejmout tohodle toho, jenže to uvidí ten... Ne, neuvidí. Steady hands. Moment, moment, moment. Počkej, vem si to. Ty vole, proč tam nemám ty kurzory, vole, do prčic, vole. Tak, počkat. Uložit. Ty vole, co jsem tam udělal, ty vole. I got the tools for the job. My specialty. Prdele! Oh, počkat, I won't takže. Miss. Co když se jmu... No prčic, vole, to je na hovno. Počkat, jak jsem na tom, ty vole, časově. No, časově bych měl už pomalu končit, kurva. My specialty. Aspoň teda myslím. That's a bad idea. Ale hovno bad idea, vole, pičo. It'll cost you. Oh, I won't miss. Tak, počkat. Ale do prčic. On to vidí nebo nevidí? OK. OK. Tak, super. My specialty. Já pak sejmu tohodle. A nevím, jak sejmu tohodle toho pošuka. Počkat, tady? Tady je nějaký pošuk. Dobrý, jo, hele, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Do prdele, on je tady, ty vole, já se poseru. Ah, do prdele.
No nic, ale pojď sem. I smell trouble. Počkej, my specialty. Wait. Hey. Tady tu. Oh, I won't miss. Ty vole. My thoughts exactly. Takhle. My specialty. No. That... Ne, nevím tady ten, takže když já sejmu tohle, tak to vidí. Tak to je v pr... Počkat, ale já bych to mohl... Ty vole, já potřebuji ten skurvený kurzor, vole, do prdele tam dát. Já jsem zkusil... Nothing to see here. Everything quiet for now. Všechno, vole. Primed and ready. Steady hands. Tak nic, vole. Tak počkat, jenže tohleto, tenhle vidí tuhle, tahle vidí tohodle. Počkat, do prčic, ty vole, proč to... Kurva, jak se vidí, počkat, jak se vidí potom navzájem. Ne, počkat, když to... Moment. Počkej, pojď úplně, jak jsi byl předtím. My specialty. Ne, to je na hovno, vole. Tak spadni. Ale ne, tak tohle toho nezvládnu, nebo tímhle způsobem to nezvládnu. No, počkat, můžem tady. Můžem tady a tady. Don't worry about me. Leave it to me. What's over there? Okay. Já už tam nemám tu, vole. Who do we have here? To je přesně ono, vole, to píči, vole, jak je mám asi ty, vole... Počkat, když tam bude tenhle Johnny. Počkat, ne, pojď sem. Zapískat. Ty pojď sem. Oh, I won't miss. I found the body. Man, they're picking us off. Jo, aha, why does this keep toho. Happening? Ty they... do prdele, ty vole, já to prcám. Tak no, počkat, jak bych to dal. It's wine, grape juice. To slyší tady ten. Počkat, no, to je na hovnu. To je dost na hovno. No rush, amigo. Ale jdi do hajzlu, já jsem se o tohohle. Someone call for a doctor? No, nevím, doufám, že... My specialty. That's a bad idea. No tak, ale sej mi ho. One less to worry about. Dobrý, tak aspoň jednoho, vole. Tady toho, počkat, jenže to je tyhle taky na hovno, vole. Tenhle půjde do... Tohle se, jo, uvidí to tyhle ty dva, vole, do prčic, ty vole! Hej, to je tak vymrdaný, vole. Počkat, já když to vezmu... Já, ty vole, já potřebuji tohodle toho sejmout. Já bych potřeboval potřebuji tohodle, vole. Počkat. One less to worry about. Steady hands. Dobrý. All in good time. Never dobrý. Saw it coming. All's quiet. Understood. My specialty. Dobrý. Tak. Ale vezmeme to tady. This'll do nicely. Doplníme. Just what I had in mind. Doplníme a já si myslím, že to teďko už nechám bejt, protože... Tamhle jeden ještě, že to je ty vole spoustu těch, počkat, já to uložím. Uložím, zkusíme to. Do prdele. Jo, aha. Hej. Jak hej, vole, tady ty dva bych potřeboval. Hands off.
Oh, come on, just a sip. It's... Ty vole, koho dalšího bych mohl sejmout tady? Já potřebuji ten vyprcanej, vole. Tady máme dva. Jo, tuhle tu potřebuji sejmout, nevím proč. Tady tu, když sejmu, tady toho, když sejmu, to vidí tady ten. Tady ty jsem zkoušel, to úplně nevíde. Tady to, ty vole, toho, to, tohohle bych mohl sejmout. Jenže to zase uvidí tady ten, ty vole. Tady toho uvidí tady ten. A to říkám, vole. Jo, počkat! On se otáčí, ty vole. Tak kámo, vole. Pojď sem, ty vole. Straight through hell. Tak, ještě sejmem tady ty. Zkusíme. Tady toho možná ještě dole. O, uvidíme. Jseš tady? Jseš tady. Dobrý. Tak, vypadni. My specialty. Ona mi sere, ty vole, ten kurzor, vole, do píči. Tak. Zkusíme ještě tohle. Do prdele, já se poseru. Já se poseru, vole. Já se poseru, vole. Na nic, ale vypadá to, nebo ne, vypadá to. Jo, máme teda, počkat, tady ten. Sejmul jsem to, jo, sejmul jsem tyhle ty. Takže poslední, co udělám, sejmu tohodle, ne, tohodle. Co zas, ty vole? Vy jste fakt čuráci, ty vole, do prdele. Pojď sem. I got a feeling about this. The hell? Tady ten pořád to viděl. Okay then. What will our families think of us? Já mám tohle to. Tak, co když vezmu, počkat, já bych to zkusil uložit, přece jenom to zkusím uložit. Tak, vezmeme to. I refuse. Kurva. OK, dobrá. Tak, poslední, co zkusím. Yep. Just gotta light the fuse and it's all flash and pretty colors. Good. That's good. Takže. Continue. One moment. Ne, to viděli ty kreténi, vole, tady prdele, vole. Ty vole, já to jebu. Oh, I won't miss. Tady to bylo, jo, dobrý. Steady hands. Tady to bych mohl sejmout, jenže tento. Počkat, jak to vidíte? Ne, tento neuvidí. To znamená. Everything ready. Yep. Tenhle ten, ty vole, vidí na hovno, vole, všechno do prdele. Tenhle ten taky, ty vole, ten je hlavně pod vesvětlem, píčus, vole. Ale já zkusím sejmout tohodle, vole. Počkat. Jo, rychle. Padej, ty vole, kreténe! Dobrý. Aspoň doufám teda. Počkat, tak. Vem si. Hej, kde máš ty? Jo, tady. Vem si to tady. Tak. There we go. Tak, a co když to? You should leave it to the professionals. Tady ty vole, nevím jak tady s těma. Yeah, sure, Bill. Might have kind of you to ask. Right. Tak. Ty vole, tak to je v prdeli. Tak, uložíme to a zkusíme ho sejmout. Ne, on tam půjde, ty vole, píčus. Very well. What happened? How'd it go? Don't ask.
Že to vidí tam ten zas, ty vole. Prdele, ty vole, tady nic... Já už nevím, já budu muset začít využívat toho, vole. Počkat, kam bych mohl dojít, ty vole? Kam bych si mohl dojít? Nikam, vole. Já prostě tady odsud už neodejdu. Ale zkusíme teda tohodle nějak, ale já si nejsem jistý, jestli... Jestli... to říkám. Steady hands. Bože by. Fuck. My specialty. I need a bit longer. Ty vole! To mě poser. No nic. Příště dáme si dáme práci tomu Kate a Hectorovi a uvidíme, jak to půjde dál. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.